Plzeň se vrací na domácí led po dvou těžkých zápasech venku. Davide, jaké utkání proti Chomutovu očekáváš? Tak každý utkání je teď těžký, takže to bude urputný boj a doufám, že vyhrajeme. Taky máme dvě porážky teď zvenku, takže urvem doma body snad nějaký. Mluvil jsi o těch dvou porážkách, přesto jeli jste na led prvního týmu a druhého týmu. Není ten bod aspoň nějaký zisk? Tak když máme bod, tak je to zisk, ale chtěli jsme víc, chtěli jsme tam určitě vyhrát jak do Liberce, jak do Třince, takže je to spíš jako pro nás klamání jeden bod. Jak s Libercem, tak s Třincem a vás trošku srazil začátek utkání, kdy jste nechali hrát domácí tým. Bude to teď ten domácí tým, který bude udávat noty od začátku? No tak měli bychom to teď začít my a oni by neměli nám stíhat, takže doufám, že to tak bude a vyhrajeme. V tom zápase s Libercem ty si oslavil stý start v extralize za Plzeň. Bylo to utkání pro tebe něčím výjimečné? Ne, tak ani ne, to je stovka zápasů, to není oproti klukům, co mají tady nic, takže to ani výjimečný moc nebylo. Poslední dva zápasy s Chomutovem byly hodně těsný, doma těsná výhra 2-1, v Chomutově šel zápas dokonce do prodloužení. Očekáváš velkou bitvu i teď v pátek? Jo, tak s Chomutovem to dřív byly jako přestřelky, tak doufáme, že žádná přestřelka to nebude, vyhrajeme na 1-2 góly a my nich dostaneme, takže to bude těžký zápas. Tady ten plán se nám ohromně líbí, jak toho docílit, na co si Plzeň musí dát pozor? Tak hlavně na ten začátek, aby jsme začali líp než v Liberci a v Třinci a hrát celých 60 minut hlavně. Davide, a závěrem pojďme pozvat plzeňské fanoušky. Tak já vás zvu na utkání, bude to dobrá bitva si myslím a kvalitní hokej. Těšíme se, hodně štěstí. Děkuju.